Já podobně jako Adam Herout mám přednášku, kterou jsem trošku recykloval z minulého týdne, tak doufám, že nikdo nebyl v Praze, aby se na ní koukal. Nebyl? Nebyl, tak je to v pořádku, nebudu mít špatný svědomí, že vás trochu nudím. Ta moje přednáška je o strojovém učení a v té další fázi si řekneme i něco o deep learningu, což je nějaký takový pokročilejší moderní strojový učení, který má výborné výsledky. Všechno je tady vyplý. Všechno je tady rozbitý. On ho teď někdo vypnul, no. Tak, super. Jo. Dobrý, tohle můžeme přeskočit. A tohle jsem vlastně řekl. První půlka strojový učení, řeknu nějaký základní principy, řeknu příklady, kdy se v praxi používá. Potom deep learning. A vzhledem k tomu, že jste tady na datové konferenci, tak vás asi nemusím přesvědčovat o tom, že strojové učení je něco užitečného, že to není jenom nějaká akademická věc, kterou nikdo nepoužívá, nebo že se bude používat až za 10 let. Používá se už teďka, používáte ji dnes a denně v různých produktech, který máte v kapse, který máte na webu. Řeknu pár příkladů. V Čechách je docela zajímavý příklad právě Seznam.cz, který před mnoha lety, 3-4 roky zpátky, přebudoval svůj full text tak, aby fungoval trošku modernějc, aby využíval data, který mají k dispozici. No, lidi se občas představují, že full text funguje tak, že prostě ráno se nějaký vývář full textu probudí a řekne si, já bych měl trošku upravit třeba váhu klíčového slova v titulku a pošle nějaký číslo a full text najednou funguje jinak. Takhle to už dávno nefunguje. Všechny tyhle ty čísla, ty parametry toho full textu a to, jak spolu vzájemně působí, jsou naučený nějakým algoritmem strojového učení. V případě Seznamu jsou to rozhodovací stromy, nebo aspoň byly, dokud naposled, když o tom třeba Dušan Janovský povídal na naší konferenci. A to znamená, když se podíváte na tom, co dělají vaši uživatelé, podíváte se do nějaký třeba obrovský databáze, co vám vaši brigádníci, zaměstnanci vorejtovali, ohodnotili nějaký dotazy a výsledky na ty dotazy a na tom naučíte algoritmus, aby byl schopen to hodnocení potom provádět strojově. Kdyby říkal, který dokument je relevantní na ten dotaz. Strašně podobnou věc dělá i Google ve svém systému AdWords. Tam tomu úlohu mají v něčem jednodušší, protože tam je to zadání prostě, ať to vydělává co nejvíc peněz. Ať prostě pro každý zobrazení reklamní pozice maximalizuje dolary, které z toho Google plynou. Za každým kliknutím na reklamu Google vy učíte nějaký stroj, aby poznal, které reklamy jsou dobrý, na který klíčový slovo a následně servíroval tyhle ty reklamy dalším uživatelům. Zase, co používáte dnes a denně, je nějaký mail, ve kterém máte spam filtry. Ty tradičně fungují s pomocí nějakého naivního biase. To tady říkala Veronika v té přednášce o biasovských sítích. Zmínila, ty biasovské techniky jsou jedny z těch nejjednodušších algoritmů strojového učení. A zase na nějakých znacích z toho mailu pozná, jestli ten mail je legitimní, nebo jestli je to spam. Další příklad je homepage Yahoo, kde taky před mnoha lety udělali velkou změnu, že nějakou homepage, která byla do té doby statická, nahradili homepage, která je generovaná pro každého uživatele zvlášť na míru. Podle toho, z jaký je geografie, na co klikal v minulosti, jaký má prohlížeč, jaký pohlaví třeba odhadují u toho uživatele. A to je věc, kterou zmínili takhle cirka před 5 lety zpátky. Pokud vím, tak i Seznam.cz teďka dělá experiment, že tam třeba poslední odkaz na novinky už zkoušel personalizovat. Nějak to fungovalo. Další věc, která tady už byla dneska zmíněná, jsou vůbec recommendation engine. Nějaký systémy, které vám doporučují, jaký třeba zboží si koupit, nebo může to být i v případě nějaký virtuální zboží, jako jsou filmy, hudba, cokoliv, kde ten
ten obchod má prostě obrovskou databázi produktů a má nějaký informace o tom, jak se lidi chovali v tom jejich systému. Co si koupili, co třeba ohvězdičkovali, jak ohodnotili který ten film. A na základě toho můžou doporučovat ostatním uživatelům věci, které by se mohly líbit na základě podobností z toho, co se ten systém naučil v minulosti. Možná ještě jedna zmínka k tomu Netflixu. Netflix před mnoha lety vyhlásil takzvanou Netflix Prize, což byla na tu dobu velmi pokroková soutěž, kde dali $1,000,000 týmu, který jim vylepší ten jejich algoritmus o 10%. A toho se zúčastnili stovky týmů z různých univerzit i soukromníci. Když už odhlídnu od webu a půjdu do případů z reálného světa nebo z nějaký jiné oblasti, tak zase skoro každý máme v kapse nějaký mobil, který umí hlasový vyhledávání, rozpoznávání řeči, občas i odpovídání na otázky, což je velmi složitý systém. Tam prostě těch součástí, které musí fungovat dobře, je hodně moc. Rozpoznat tu řeč, pochopit, co ta věta znamená, najít v nějaký strukturovaný databázi tu odpověď a tu odpověď prezentovat. Jsou prostě 3-4 na sebe navazující úkoly a každý z nich je jako velmi složitý. A už to funguje. A zase ve všech těch fázích je tam nějaký strojový učení. Jiný příklad jsou třeba auta. Teďka už více firem se pokouší udělat nějaký auto, který by se samo řídilo. Tenhle ten obrázek je konkrétně od Tesly, která ho bude mít za pár měsíců už v prodeji. Nebude umět samo se řídit úplně všude, jako v běžných ulicích mezi křižovatkama a chodcema a tak, ale na dálnici opravdu budete moc zmáčknout tlačítko a auto pojede samo, bude se zařazovat a doufejme, že nikoho nezabije. A poslední můj příklad v tomhle tom úvodu je Street View nebo vůbec jakoby systémy, které nějak rozpoznávají číslice. Ten Street View je zrovna jeden z těch složitějších případů těch rozpoznávaček číslic, že tam může být těch druhů písem strašně moc. A zase, jak jezdí ty auta od Street View, tak nasbírají obrovské množství obrazových dat. A potom, když tam rozpozná nějaké číslice, tak se jim to docela hodí k tomu, že můžou ty mapy dál zpřesňovat. Že když prostě vidějí, že auto zaznamenalo barák číslo 67 na nějakém místě, ale v mapových podkladech, který od někoho nakoupili, je ten barák o 50 metrů vedle, tak asi je někde chyba. A můžou si ty data spárovat a změnit a opravit. Teďka už daleko skromnější případy, co děláme třeba my za projekty ve Wikidy. Třeba tohle je projekt, kdy máme nějakou technologii, která si přečte webovou stránku a získá z nich strukturovaný data. Například si přečte recenzi nějakého notebooku a řekne si, tenhle notebook má úhlopříčku displeje takovou, vyrábí ho firma Lenovo, má tyhle ty vlastnosti, je v tom tenhle ten procesor. Na základě toho, že si přečte běžný text, tak z toho vypadne takový jakoby databázový záznam. A druhý projekt, teďka novější, je z oblasti rozpoznávání obrazu. Tím, že tady tweetujeme, tak nejenom můžeme třeba počítat, kolikrát lidi tweetli něco s hashtagem dataconfu, jak jsme viděli před chvilkou, a můžeme se koukat i na tu obrazovou informaci, pokud tam někdo vyfotil fotku. A třeba se můžeme dívat na to, jestli na těch obrázcích byly nějaký loga firem. Když tady prostě vyfotím flašku, kde je napsaný Sagvaro, tak vlastně firma Sagvaro by mohla být ráda, že je někde její flaška vidět, nebo jí mohly zajímat statistiky toho, kde ty flašky jsou vidět, jak moc často a tak. A
A to se právě taky dá řešit algoritmicky. Pak dělám ještě další projekty, a ty jsou ještě neveřejné. Teďka už nějak obecně k principu strojového učení. To jste asi během dneška už pochopili, takže to vezmu trošku rychlejc. Musíte mít data. A ty data musí být označkovaný, to je jako velmi důležitý slovo z tohoto slajdu. Označkovaný data znamená, že vy víte, co na nich je. To znamená, když děláte třeba nějaký systém, který rozpoznává třeba auta, tak musíte vědět, tohle je auto, tohle je nákladák, tohle je kolo, tohle je probíhající kočka. Prostě musíte mít nějaký základní databázi, kde máte ty informace, které z toho potřebujete nějakým člověkem označkovat. Což většinou bývá drahý. Jo, to je jakoby největší jako trouble se spoustou problémů, že chybějí tyhle ty data a je těžký a drahý je získat. Podobně jako Veronika mluvila o tom zdravotnictví, kde prostě ty data existují, jsou prostě zapsané v nějakých jako záznamech diagnostických z těch vyšetření, ale jsou prostě roztrkané v různých databázích, jsou psané různýma jazykama, s různýma zkratkama, nestrukturovaně. Někdo to prostě píše takhle, druhý to píše onakhle. A dát tyhle ty data do jednotného formátu, tak to je strašná práce. No, i když jsou to třeba jakoby tisíce záznamů, jak v té přednášce zaznělo, tak prostě tam sedí nějaký člověk a třeba to přepisuje a vytahuje to z těch chorobopisů. Takže to je drahý. Na druhou stranu je zase docela velká množina problémů, kde tyhle ty data vznikají samovolně jako nějaký vedlejší produkt toho, co třeba ten webový projekt dělá sám o sobě. Že prostě my víme, na co lidi klikali na tom webu, co si kupovali, co psali do komentářů. To znamená, je i velké množství dat, které už máme označkované jaksi mimochodem z běžného provozu toho webu. A když máme ty data, tak s nima uděláme to, že naučíme model. Nepůjdu teďka moc do detailu, co ten model znamená. Tam opravdu těch modelů je asi tisíc různých algoritmů, jak ty modely vytvářet. A ten základní princip je v tom, když máme hromádku dat a ke každému prvku v té hromádce víme ten známý výsledek, tak můžeme naučit tím algoritmem ten prostředek. Můžeme naučit nějakou černou krabičku, aby z těch dat predikovala ten výsledek. Protože máme v obě ty části, vlevo i napravo, tak to, co nám chybí, je ten prostředek a ten algoritmem získáme, naučíme. Tak my tohle máme, to přehodím. A když dostaneme nový data, přijde nový člověk na e-shop, je nový vyhledávání do full textu, tak si dáme ty nový data do toho modelu, který máme natrénovaný, a vypadne nám nová předpověď. A to je vlastně to, co děláme, aby jsme pro nového zákazníka dali správné doporučení. Nebo pro nový obrázek poznali, jestli je tam ten nákladák nebo osobní auto. Teď už se dostanu do té druhé půlky. Tam pojím, co je to deep learning. Se vrátíme chvilku do 70. let, kdy tohle je Amerika, takhle to údajně vypadalo tady. Já to tady nepamatuju, protože já jsem ještě nebyl na světě, ale tohle jsem si aspoň našel na internetu. Ale proč jsem se tam vrátil? To, že v půlce 70. let byl vynalezený algoritmus zpětný propagace v neuronových sítích. Neuronové sítě byly už známý od předtím. Ale tenhle algoritmus je jakoby nakopnul a umožnil je efektivně učit. Do té doby to nebylo moc možné. Neuronovou síť vám tady už kreslil Igor a ukazoval vám i tu animaci, jak se naučila rozpoznávat ty červené tečky od těch modrých.
Takže jenom vlastně strašně rychle nahoru nacpete nějaký data, pak je tam nějaká skrytá vrstva, která udělá poměrně jednoduchý matematický výpočty. V podstatě je to jenom nějaký vážený součet těch vstupů, který tam ze zhora padají a prohnají nějakou sigmoidou, kterou vám taky Igor popisoval, jakože je to nějaká taková vadná křivka. A dole vypadnou výsledky. Zase na konkrétním případu nahoře můžete dávat třeba pixely z toho obrázku a dole tady mít prostě je to pes, je to kočka, je to kůň, je to nákladňák. A nebo vlastně cokoliv jiného, můžete tam dávat nějaké vlastnosti zboží a dole může vypadnout odhadovaná pravděpodobnost, že si to zákazník koupí. Případně byste do toho klidně mohli spát i ty full textové výsledky, dávat tam vlastnosti dokumentů, vlastnosti dotazů a dole vám vypadne relevance. Vlastně neuronové sítě jsou poměrně univerzální algoritmus. Takže když do toho dáme nějaký složitější data, co jsou třeba ty obrazový, nacpeme tam ty prťavý obrázky a chceme, aby nám ta neuronová síť tam dole řekla, jestli je to letadlo, auto nebo pták, tak už zjistíme, že ono to na ty samotné pixely nějak jako funguje, ale jako vlastně strašně mizerně. Ta neuronová síť, kterou jsem kreslil na tom předchozím slajdu. Je potřeba něco složitější. To je právě jakoby věc, co se dělá teďka v posledních letech. Deep learning. Slyšíte tam to slovo deep, což znamená hluboká. Ta neuronová síť nemá jenom tu jednu skrytou vrstvu, ale má jich mnoho. Tady je jich asi 6 těch skrytých vrstev nakreslených, kde tamhle nalevo byl ten obrázek, ten stejný, napravo je třeba ten neuron, který něco z toho obrázku predikuje, ale mezi tím je spousta těch sítí. Jo, každý tady ten čtvereček je prostě 100x100 neuronů třeba. A ty současné neuronové sítě jsou hluboký a velký. Je tam mraky těch spojů, je tam mraky neuronů a jsou naskládaný do velké hloubky. A to, že teďka jsme schopni takhle naučit a v 70. letech jsme toho schopni nebyli, je daný jednak tím, že máme mnohem větší výpočetní výkon, jak v procesorech, tak na grafických kartách, na kterých se to většinou pouští. Tak je to i daný tím, že jsme se naučili nějaký triky, jak ty neuronové sítě líp učit, aby mohly být vůbec hluboký. Ten samotný výpočetní výkon veliký by nám nestačil. Je potřeba to dělat ještě trošku chytřejc, než se to dělalo v 70. až 90. letech. Druhá věc. Ten obrázek vypadá strašně podobně jako ten předchozí. Ale všimněte si tam jedný věc. Já jsem nakreslil tu vrchní i tu spodní vrstvu ve stejné barvě. Což není úplně náhoda. Já tady tu neuronovou síť, do ní nacpu ze zhora ty data, jako předtím. Ale dole si nedám ty výstupní data. Tam si nedám to, jestli je to pes, nebo kočka, nebo nákladňák. Já si tam zase zopakuju ty vstupní data. A proč takovouhle jako blbost dělám? Proč jakoby nutím neuronovou síť, aby pro nějaký data mi odpověděla těma samejma datama? Že to je nesmysl. Ty data můžu skopírovat, Ctrl-C, Ctrl-V a jakoby mám to, nemusím do toho tahat nějakou složitou věc. Je to proto, že ta prostřední vrstva je nějakým způsobem limitovaná. Například tady na tom obrázku je limitovaná tím, že jsou tam jenom dva neurony místo těch 4. A to je jeden ze způsobů, jak donutit tu neuronovou síť, aby se z těch dat vybrala to, co je důležité. Takže když neuronové síti řeknete, hele, snaž se tyhle ty vstupní data, ty 4 neurony, narvat do 2 neuronů, tak ta síť se musí o něco pokusit. Musí se pokusit ty data si nějak zkomprimovat, musí si najít, co je v nich důležitý,
a jenom ty jakoby dvě důležitý čísla z nich vypíchnout. A dělá to tak, aby se zpětně byla schopná predikovat ten původní vstup. Tyhle ty dvě věci dohromady se můžeme na ně podívat na tomhle obrázku. Tohle je první vrstva v takovýhle, to, co jsem tady ukazoval, se jmenuje autoencoder. Tohle je první vrstva, která z ní padá. Jsme do ní nacpali nějaký obrázky a řekli jsme, hele, ne, autoencodere, nauč se, co je tam jakoby důležitý. A vidíte, že ono to tady našlo nějaký různý hrany v tom obrázku, které jsou pod různýma úhlama. A taky se to naučilo rozpoznávat černou barvu a bílou barvu. A teďka provedeme to též ještě jednou. Zase mu řekneme, hele, z tady těch obrázků se nauč něco zajímavého. Zajímavého v tom smyslu, že to predikuje ten původní vstup. A tady jako lidi asi poznáte, že ten původní vstup asi byl nějaký v obličeje. Já jsem tenhle algoritmus dostal. Dostal obrázky v obličeji a říkal si, naučil se z nich jednoduché věci, pak se z nich naučil skládat složitější věci a pak se z nich naučil skládat ještě složitější věci. A na to, aby tohleto dělal, já jsem ty data nepotřeboval mít označkované. Prostě já jsem do toho algoritmu nacpal milion obrázků a řekl mu, hele, uč se, nauč se z nich něco důležitého. To algoritmus si vytvořil tohleto. A to je jakoby novinka teďka posledních, já nevím, 6-7 let. V Čechách to nedělá téměř nikdo. Další věc, to už půjdu jen tak rychle, protože mi stejně dochází čas, je, že jsme se naučili nějaký triky, jak ty neuronové sítě ještě líp trénovat, aby byly kvalitnější a taky rychlejší. Řeknu vám vlastně důkladně jenom jeden z nich. To je takové, že u té neuronové sítě, která vypadá úplně normálně, jí třeba půlku těch vstupů, třeba představte si prostě, že já nevím, ten druhý a ten čtvrtý vstup, jí úplně vynulujem. Prostě nepošlem jí ty data, který mám v té databázi, ale pošlu jí tam nuly. A tohle se dělám opakovaně, prostě učím to na milionu iterací a v polovině případů pošlu té síti nuly. Místo těch správných dat. Tomhle tomu se říká dropout. A dělám to proto, abych tu síť naučil být robustnější. Aby se ona nespoléhala na to, že nějaký konkrétní neuron prostě má konkrétní hodnoty a z toho se dá něco vypočítat. Tímhletím jí nutím, aby si nějak poradila i tehdy, když ty data nemá. Jo, je to možná blbý přirovnání, které mě teďka napadlo. Když se zakrnete jedno oko a jako projdete se tady, tak prostě stejně nenarazíte nebo prostě dáte si pozor, nějak to zvládnete. Jo, tak tohle je jakoby způsob, jak tý neuronový síť ti říct, nějak si poraď, i když nemáš všechny data. Protože je to strašně jako typický, že člověk nemá všechny data, nebo ty data jsou chybový. V těch předchozích přednáškách jsme slyšeli 20% dat i v těch business intelligence projektech je prostě špatně. Tak tohle je jeden způsob, jak tu síť donutit, aby se na ty špatné výsledky nevázala a přesto odpovídala správně. Jak ten deep learning je dobrý? Tohle je zrovna strašně těžký úkol nějakého rozpoznávání obrázků, kategorií obrázků. A zatímco ještě před 3 lety ty výsledky byly asi kolem 9% jakoby správnost toho rozpoznání, tak teďka pomocí nějakých deep learning sítí je dvakrát tak lepší. Druhá věc je,
rozpoznávání řeči, to jsme tady měli hezkou přednášku před nějakou dobou. Ty tradiční metody, jestli si to z té přednášky pamatujete, to jsou ty gaussovské mixture modely se skrytýma Markovovými modelama, tak ty měly na tomto datasetu nějakou chybovost 27%. A zase teďka prostě pár let poté firmy začaly používat deep learning metody, které jsou opět téměř o polovinu lepší. Což je jako strašný velký posun. Že do té doby, prostě 15 let, když někdo zlepšil ten algoritmus o 0,3%, a hnedka o tom napsal research paper a všichni ho chválili, jak je skvělej. A moc se to už ale neposouvalo k tomu, aby to bylo čím dál tím lepší. Tak teďka prostě během posledních 3-4 let prostě ve Stanfordu a v Torontu vymysleli algoritmy, které jsou mnohem lepší. Konkrétně třeba Google a IBM už to používají v provozu. Apple někdy tenhle ten červenec oznámil, že sice oni zatím používají ty tradiční metody, ale že už to taky přepínají na ty hluboké neuronové sítě. Další případ, rozpoznání čísel. Bylo to už docela dobrý, teď je to ještě lepší. Tohle se podívejte, tahle moje přednáška bude na SlideShareu. Je spousta open source knihoven, tohle je jenom nějaký výčet těch, který mám rád, který jsem nějak použil. Je to poměrně jednoduchý začít se strojovým učením. Ty knihovny jsou kvalitní, jsou slušně zdokumentovaný, jsou rychlí, příjemně se v nich pracuje. Už jsem skoro na konci, dovolím si jednu takovou vsuvku. Pokud by mezi vámi byl někdo, kdo vlastně chce pracovat s daty, má nějaký vlastní nápad, nějaký projekt, ideálně už rozdělaný, nebo na něm pracuje, a chybí mu na to peníze a asi i čas a soustředění, tak bych doporučoval, přihlašte se do Startup Yardu, protože ten má deadline přihlášek zanedlouho, je to 15. prosince, na jaře začne běžet 3měsíční program, jsou tam skvělí mentoři, to jsou lidi z praxe, většinou šéfové firem, různí specialisti, kteří vám s tím můžou pomoct. Je tam i následný demo day pro investory a ty podmínky jsou poměrně dobrý. 30 000 euro za 10% ve firmě a prostě nějaký ještě hračky jako volný kredit do Amazonu, do Rackspaceu, do podobných služeb, Softlayer, Google App Engine a tak dále. Tak, jsem vlastně na konci. Jedna nějaká výzva nakonec. Tady jsme hodně mluvili o tom, že je dobrý mít data. A ono mít data nestačí. Pak vezmete good data a podobně, uděláte si z toho krásný grafy. Jako dobrý, to je ještě jste jako o kus dál, už jste jakoby nadprůměrně dobrý. Když dokážete udělat barevný graf, jste jako lepší než jako většina firem. Ale nestačí to. Jo, z toho, že uděláte barevný graf, tak tím svým zákazníkům a uživatelům vlastně ještě nepomůžete. Pomůžete jen tehdy, když na těch datech uděláte nějaký rozhodnutí, nějakou změnu. A když to děláte lidskou silou, tak jste schopný udělat, já nevím, x změn za týden. Ale když do toho zapojíte strojový učení, který třeba každému konkrétnímu uživateli dá nějaký jiný výsledek, nějaký jiný personalizovaný doporučení, nějaký kvalitnější data, tak teprve tehdy se vlastně začne rentovat ta investice, kterou člověk dělá do toho, že ty data nějak schraňuje a analyzuje. Strojový učení je dobrý v tom, že si poradí s velkým množstvím dat, najde si tam společné vlastnosti, je schopný predikovat to, co od něj chcete predikovat. Tento slide už jsem zapomněl. Jo, to je vlastně, protože tady většina jste studenti, jsem si dovolil tady vypsat nějaké 4 možnosti, co vlastně můžete dělat, pokud vás strojové učení zaujalo.
Existují takové soutěžní weby, kde jsou volně datasety ke stažení, můžete se s nima hrát, můžete soutěžit oproti ostatním týmům v tom, jak se s těma datama dokážete poradit. Dají se s tím dokonce i vydělat peníze, pokud jste hodně dobrý. Můžete pracovat na vlastních projektech, buď to sami, nebo se přihlásit do akcelerátorů. Na dobrých univerzitách se taky strojové učení používá. Tady jsme slyšeli dvě hezké přednášky o tom jak se používá tady. A už i v Čechách je pár firem, které strojové učení nějak v praxi používají. Tak, to je všechno. Děkuju. Michale, já vám taky děkuju za vaši přednášku a jestli dovolíte, já mám jednu takovou otázku. Kdy si myslíte, že nastane ta doba, kdy sednu do auta, řeknu mu, kam má dojet a probudím se v garáži svýho domu? Tak, říct mu to můžete už teďka. To zná hlasový ovládání je víceméně vyřešený, ať už je to od Google nebo od Apple. Vyhledávání na mapě je taky už vyřešená vlastnost. To znamená, to, co chybí, je teďka ještě ty self-driving auta. Od Tesly můžete koupit vlastně teďka, doručí vám ho počátkem roku, já nevím, v lednu, v únoru, v Evropě asi to trošku později. To vás poveze jenom po dálnici. Ty auta od Google, ty umějí se vlastně pohybovat i v běžném provozu, ale ty ještě nejsou komerčně k dispozici a vlastně ani Google neřekl žádný termín, ve kterém by byl. To znamená, já bych to odhadoval tak za 5 let. Jako. Super, děkuju. A máte někdo nějakou otázku na Michala? Honzo? Ne? Máme toho víc, třeba jsme to zkoušeli na akciových datech, že jsme měli to, jak se chovají ceny akcí, měli jsme k tomu ještě tweety o té konkrétní firmě a o jejich produktech, dali jsme ty data nějak dohromady a učili jsme nad tím nějakou hlubokou síť. Použili jsme ty autoencodery na to, aby predikovali to, co ta akce udělá. Dopadlo to tak, že ty výsledky jsou jako statisticky signifikantní v tom, že to dokáže uhádnout ten směr, co se to uděje a je z toho nějaký hrubý zisk. Ale poté, co se odečtou poplatky, které jsou vlastně docela malý, ale stejně jsou jako nenulový, tak už je to zase v mínusu. To znamená, museli bychom to ještě vylepšit na to, aby to bylo reálně použitelné v praxi. Já možná navážu na Honzu. Mě by zajímalo, ve kterých oblastech vidíte největší potenciál deep learningu v budoucnosti. Kam to může jít? Já myslím, že skoro všude, kde máte velký data, potřebujete nad nima něco předpovědět. To znamená, obraz a zvuk, tam se používá už teďka. Lingvistika, tam se vlastně začíná používat teď, ale myslím si, že to ještě nedospělo úplně jako do praktického použití, ale že jsou jakoby skvělý akademický výsledky. Na ty recommendations se zatím moc hluboký sítě nepoužívají, a to zejména proto, že tam fungují dobře i daleko jednodušší modely. Nicméně i tam to vidím slibně. Tím, jak bude růst výkon současných počítačů, tak bude možný do toho dávat složitější modely a ta jejich přidaná hodnota se začne vyplácet. Tak ještě nějaká poslední jedna otázka? Co způsobilo teďka rychlejší nárůst v úspěšnosti těch problémech.
Podle mě jsou to ty tři věci, které jsem říkal. To znamená vyšší výpočetní výkon, možnost využívat i neoznačkovaný data, kterých je prostě fůra. To znamená, nejsme limitovaný tím, že by nějaký člověk musel značkovat ty data. A třetí věc, pár matematických, algoritmických triků, které vylepšily ty neuronové sítě, jak byly předtím, tak teďka fungují líp a rychleji. Tak já vám moc děkuju a věřím, že to je oblast, o které budeme hodně slyšet a které se budete dál úspěšně věnovat. Díky, Michale. Díky.